Kluci, já vás tady je zdravím. Dobrý a jsem rád, že vás vidím. Řekněte mi, vy jste vlastně naši elektrikáři. Ano. Vy jste prostě budoucí elita, pokud je o elektriku. Dá se to tak říct, no, věřím tomu. Řekněte mi, kluci, co teďka tady děláte? Kdo mě řekne, tak řekněte třeba, vy jste první. Počítačovou učebnu. Děláme tady rozvody, elektřinu, co se týče slaboproudu, internetu. Aha. A no... Snažíme se. To znamená, dívejte, vy tuto učebnu vlastně dokonale změníte. No, je to tak? Nebo měli byste to dokázat, věříte tomu? Budeme se snažit. Učebny na češtinu na 3D počítač. Aha, takže toto byla učebna češtiny a bude to teda... 3D počítačová učebna. Aha. A řekněte mě, máte obavu z takového úkolu, nebo ne. Třeba myslíte si, jo, zvládneme to v pohodě? Je to výzva. To výzva. Nebo jestli to dokážeme, že máme superového mistra. Aha, neslyšel jsem. Že máme superového mistra, tak se nebojím. Pana Dulínka, myslíte? Aha. A co na něm oceňujete, to vy mě teda říkáte? Že nám ze vším pomůže a všechno nám vysvětlí, jo, tak že něco pokazíme, jak se nezvládne. Tak jisto, kluci, myslíte? Dobře, a já se vrátím k té výzvě. Vy jste říkali někdo, vy jste to říkal, že toto je pro vás výzva vlastně takovou učebnu udělat. No právě, my jsme to nikdy tady toto ještě nedělali, tak je to pro nás výzva, že to můžeme dělat, dokázat a že se posuneme o úroveň výš. Jo, to je perfektní, určitě. No a řekněte mě, co je na tom nejtěžší, tak? Nebo na co si musíte dávat největší pozor? Je to složité akorát, jak se leží na té zemi a musíme ruky držet nahoru. A... Ano. No a pak to musíte zapojit dobře, ne? Kdyby se to zapojilo nějak, ta elektrika blbě fungovala. Jasné. A vy jste... Aby to nikomu to bylo docela, rozumím. A kluci, řekněte mě teďka každý, jak se jmenujete a odkud jste, já si vás vezmu takto zprava. Tak... David Marinčuk, Dolní Němčí. Takže David z Dolního Němčí. Petr Konečný z Luhačovic. Z Luhačovic, výborně. Jindřich Krejzl ze Šumic. Indra ze Šumic, výborně. Kubica David Záhorovice. David Záhorovice. Martinova z Uherského Brodu. Brodě. A já jsem Petr Jankuj ze Suché Loze. Ze Suché Loze, výborně. Bubiš Jaromír ze Slavíčina. Jaromír, dobře. Josef Avlík z Trání. Výborně, ano, známe všechno. A ještě řekněte vy? Tomáš Šašínka z Záhorovice. Dobře. Kluci, a řekněte mě, vy už jste se rozhodli, jestli budete slaboproud nebo silnoproud? Ano. A je někdo i silnoproud? Všetci. Jo, a tak to mě řekněte. Já vždycky jsem se hrozně bál elektriky a vždycky jsem si říkal, obdivuju každého, kdo jde na silnoproud. Nebojíte se toho, že vás to někde praští? Už nás praštilo. Prostě jako... Ne. A řekněte, protože jste si tak jistí, jakože, že prostě se jistíte a snažíte se tu práci dělat co nejlíp, ale přece se může něco stát, nebo nemáte takovou obavu? Stejně tím to se počítá, že se prostě něco stane, že tam nějaký ten úraz bude, ale to k tomu, té práci patří prostě. Dobře. Ale jsme poučeni od pana mistra, takže ano. Se žádný úraz stane. Ano. Já nemyslím, že tady by se vám něco stalo, ale že třeba pak budete živo pracovat. A... To ne, to už je praxe. Praxe. A slaboproud nikdo z vás? Ne. A proč ne slibo? 24 volt. Ještě jednou? Že to je jenom na 24 voltů. Aha, takže vy jste prostě borci už jako na silu. Dobře. Aha. A... Prostě menší napětí, no. Pracujeme s tím vyšším. Dobře, a ještě se zeptám, vy asi vítáte, ne, že když můžete dělat takové věci, když to je taková pořádná už praxe jako na ostro, je to tak? Jo, to je dobře. Zakázka, no. Takže myslíte si, že už teďka, nebo třeba za rok už si vás může dokoli zavolat někde a byli byste schopni už pracovat? No, že ve třetí půjdeme na půl roku na praxi. Aha, tak a to je. A budeme si každý vybrat firmu vlastně, kde budeme pracovat. Tím je dobře. Ten obor lepší. Takže vás ta praxe prostě láká, samozřejmě baví. A ještě by mě zajímalo, nevadí vám občas, když se jako tyto obory různé jakoby trošku podceňují? Víte to, každý chce jít třeba na gimpl, na vysokou školu. Jak vy se na tohle díváte? Přitom, že jo, ta profese je potřeba a pak každý zvoní a ptá se, jestli má známého elektrikáře, známého zedníka, známého to. A co vy si o tomhle myslíte? Že to je lepší pracovat rukama, jako musíte to mít i v hlavě, a i v rukách prostě. Že byste to věděli, jak to dát přesně. Ano. Je to lepší takové to ruční prostě dělání s rukama. Že člověk něco umí prostě. Není to nic lehčí, jak ten maturitní obor. Je to přibližně stejně těžké. Rozumím. Těžší. Dobře. Na mechanické. Dobře, kluci, tak držím vám palce, děkuju moc, díky. A já se ještě zeptám teda mistra na pár slov, díky moc, děkuju. Pane Dulínku, já se vás zeptám. Vy se samozřejmě snažíte, aby těch kluků bylo co nejvíc šikovných. Oni, když sem přijdou, tak jsou na začátku. Jak vy, o co vy usilujete, nebo jaká je nejlepší
cesta k tomu, aby ti kluci byli prostě dobří třeba elektrikáři? Je to, na tuto otázku je dost složitá odpověď, nicméně jde o to, aby ten kluk sám chtěl. Jestliže chce, jestliže my pedagogové jich dokážeme na tu přípravu toho budoucího povolání nějak, jich musíte dostat z těch základek, z té myšlenky to, že něčím bude ten člověk, ano. Třeba být elektrikářem, a tím nechci degradovat další povolání, jak jsou strojaři, nástrojaři a tak dále, protože vlastně to naše povolání je to zvláštní, že my musíme být zámečníci, my musíme být stavaři a pochopitelně ti elektrikáři, tak abychom dokázali na tom trhu uspět. A jde o peníze. A zákazník si dneska přeje prostě to top. A přeje si taky ne, aby to bylo funkční, aby to bylo bezpečné, aby to vypadalo, aby se to dalo prodat. A to je vlastně, proč já třeba toto povolání mám rád a ty svoje lidi, ano. Kteří chtějí být to top, to nejlepší. Ano. Jsem rád a baví mě taková práce. Je pravda, že máme tady obory, které opravdu mají šikovné lidi, ale třeba to neukáží. Ale to vlastně je věc třeba, já nevím, těch kluků, nebo věc, já nevím, vyučujících. Dobře. Ale vy usilujete samozřejmě o to, aby ti kluci byli co nejlíp připraveni na praxi. Tomu se všechno podřizuje, když oni vyjdou ze školy a začnou vlastně se nabízet, ozve se jim nějaký zákazník, aby oni byli prostě už na to připraveni. Ano. Toto je alfa omega. Přesně tak, protože v tomto případě já to ve třetím ročníku mám tak udělané, že máme partnerské firmy, kde dáváme kluky a oni sami si budují svoje jméno. Jestliže se ukáže, že ten kluk je dobrý, tak já to vlastně vím od těch chlapů. To znamená, jestli udělám něco špatně a ta firma mi řekne, ten kluk je takový a takový, tak já musím hledat tu zpětnou vazbu sobě. Že? Takže mám to i ošetřené tak, než ten kluk dostane výuční list, tak my si ho ověříme vlastně tam venku, jak já říkám vždycky za tou branou té školy. To znamená, že dáváme tak trošku pečeť kvality vlastně na ty studenty, se snažíme dávat. Snažíme se, ano, snažíme se. Je to těžké, je to skutečně těžké. A teďka, co byste řekl o těchto klucích, jako jsou to šikulové docela? Moje borce já poznám skutečně jenom, vezměte si, že září je dneska je listopad a já jich mám jenom 14 dní za měsíc a můžu říct, že řada z nich mají velký potenciál. A teď chce tu svíčku jenom nejenom zapálit, ale rozmíchat. A jedině tak se můžeme prostě přehoupnout jak přes druhý, třetí ročník a aby třeba a za nějaký čas, a už jsem tady nějaké roky, viděl, že někteří moji kluci sami jsou v těch firmách, jsou rádi a dokáží to povolání a jsou lepší jako já. A to mě těší. To mě těší. Perfektní. Tak hodně štěstí. Děkuju. Děkujeme. Děkujeme.